Ahoj, já vás tady vítám všechny u nového videa a v tomhletom videu bych vám chtěla doporučit nějaké produkty, které jsem si oblíbila poslední dobou a asi se rovnou na to můžeme pustit. Produkty mám tady vedle sebe a asi v tom nebudu mít úplně nějaký systém, prostě to budu brát tak, jak mi to vejde pod ruku. Takže prvně bych začala asi tady tímhle rollerem na obličej. Asi všichni znáte a je to vlastně vždycky z nějakého minerálu. A já, co jsem ho začala používat, tak jsem fakt vnímala rozdíl. Jakože já jsem byla úplně taková, jako, neříkám, že jsem úplně nějak vyrysovaná nebo tak, ale byla jsem hodně víc spuchlejší v obličeji, než jsem to začala používat. A já to vlastně používám s takovým sérem, co mám ze Sephory, a vždycky si nanesu to sérum a pak to vyroluju. A je dobré rolovat to od středu pryč a není dobré rolovat to od vrchu dolů, tak jenom takový menší tip. Další věc, co tady mám, je opalovací krém na obličej. Tento krém už jste mohli vidět v mém předchozím vlogu, kde jsem si ho objednávala. A tyjo, to jsem nečekala. Já jsem čekala, že to bude na obličej takové hutnější a nebude to příjemné. Ale já si to nanesu a to se tak rychle vstřeba a já to vůbec nepocituju na té pokožce. Jediné, co pocituju, je potom ta vůně a jo, já nevím, jak to máte vy, ale já úplně miluju vůni opalováku, mě to prostě připomíná léto a bazény. Neskutečno. Si budu muset koupit nějakou takovou voňavku nebo nevím. Na každopádně mám tu 30 a jako jsem minule říkala, tak to prostě není jenom záležitost léta, ale měla by se to vlastně používat celý rok, protože to sluníčko neustále svítí a já vím, že vy nemáte pocit, že vás to nějak jakože spálí nebo tak, ale pro tu pokožku to úplně není moc zdravé. Takže určitě doporučuji. Já jsem to kupovala v Dr. Maxovi a je to od značky Eucerin a mám 30, no. Lepší je ta 50, ale to jsem říkala, že už neměli. Další věc, co tady mám, tak jsou linky na oči. A tyhle linky mám strašně dlouho. Já jsem si je kupovala v DM-ku a jsou od značky Catrice. Můžete vidět, že to mám fakt už úplně sešloupané. Podle mě už to mám tak, no, rok a půl a pořád nejsou suché. A pořád se s nima dobře manipuluje. Jsem měla zkušenost s těma fixama, že oni mi zase tak moc dlouho nevydrželi. Vydrželi max 2 měsíce a potom úplně vyschly. A ani se mi s nima nedělala dobře ta linka. Tím, že vlastně mají ten hrot takový menší, to ukážu, tak je to s nima lehčí nanášet tu linku. Tak doporučuju. A je to fakt taková hezky černá, protože nikdy se mi stalo, že jsem si koupila ten fix a byl takový průsvitný, nebyl tak pořádně černý a stojí podle mě v DM-ku nějakých 80 korun. Já vůbec nevím, protože jsem si je fakt dlouho nakupovala. Ale celkově značku Catrice mám strašně ráda, protože není úplně moc drahá a mi připadají ty produkty hodně fajn. Jako další věc tady mám tenhle ten vonný olejíček, který jsem kupovala v Primarku asi za, no, za, tady mám ještě co dvouku za euro 50. Vypadá takhle. A je to z vůní cedrového dřeva. A prostě já to voní strašně miluju. To je tak úžasné. A měl by být teda protistresově uklidňující. A to nemůžu posoudit, protože to stresu jsem měla poslední dobou fakt hodně, takže podle mě by nepomohla ani kdyby jsem se v tom koupala. Předposlední věc, tady mám tip na knížku. To se jmenuje Slepá mapa a je od Eleny Mornsteinové. A tuhletu autorku snad asi všichni znají. Teda aspoň holky, protože je fakt dobrá a slavná tady v Česku. A já tu knížku nemám úplně dočtenou celou. Jsem asi tak, jakože jsem za půlkou. A zrovna se mi prodly všechny ty příběhy. A je fakt úžasná. Jako, já vám to tady moc nechci spoilovat. Ale zase je to její klasická tematika. Jestli znáte její knížky, tak víte, že ona píše převážně o válce a o životu ve válce. Ale jako ona to umí tak dobře napsat, že já fakt hltám ty její knížky. Vlastně jsem četla ještě Hanu a Tiché roky. Asi u mě pořád vítězí ta Hana, ale ta Slepá mapa je taky moc dobrá. Jako poslední fyzickou věc tady mám spirulínu a kupovala jsem si ji na Jim Beanu. Ale já si myslela, že si kupuju takový ten prášek a že si to budu dávat do smutí.
ale koupila jsem si ty tablety. Prostě já vám ukážu, jak to vypadá. Tyba pilulky. A je to vlastně výtažek z morských řas. A je to plné vitaminů, minerálu a antioxidantů a je to fakt super potravina, fakt. Doslova super potravina. A musím říct, že jsem myslela, že mi bude vyhovovat víc ten prášek, ale ty tablety jsou fakt lepší. Když dáte do toho smutíčka milion dalších věcí, tak mi připadá, že jsem to tam vždycky cítila trošku. Nevím, jak ta spirulina, ale já jsem měla, myslím, že tím maku a tu jsem tam cítila pořád. A ty tabletky jsou vlastně celkem dobře spolikatelné a nejsou nějak chuťově hnusné. To vlastně doplněk stravy, to jsem zapomněla říct. Jako poslední věc bych vám chtěla doporučit potravinu, kterou tady bohužel nemám, protože jsem ji včera otevřela a už jsem vyhodila ten její pravý obal. Ale je to halloumi sýr, který já úplně miluju, protože vlastně to můžete udělat na panvičce. Ani tam nemusíte dávat žádný olej, protože ten halloumi už je tak trošku mastný sám o sobě. Já si ho teda kupuju v Lidlu, tam v lednici je to u ostatních těch věcí na grill a stojí myslím, že 60 korun. No dejte mi vědět, jestli taky jste takový milovník halloumi, protože jako znám lidi, kterým to moc nechutná, ale já to naprosto úplně miluju. Tak to už by bylo všechno z dnešního videa a z dnešních doporučení. Já doufám, že se vám toto video líbilo a doufám, že si odnesete nějaké tipy. Každopádně budu ráda, jestli necháte tady like, koment, jestli mě budete odebírat a můžete mě sledovat i na Instagramu, celkem tam teďkom jsem aktivní po mojí velké pauze. Tak já už bych se tady s váma rozloučila, užívejte poslední dny léta a mějte se krásně.